Zdarec lidi, já vás vítám u Fortniteu. Psali jste mi o tu hru, když jsi na streamu, já jsem slíbil, že se na to podívám a když se mi to bude líbit, že něco málo natočím. Zároveň jsem si taky říkal, že neustále roste můj kanál a já bych vám chtěl nějakým způsobem poděkovat a zároveň to udělat nějakou vtipnou formou a myslím si, že tohle je přesně ono. Takže, všechno, co je ve videjku, opravdu je opravdu jenom vtip. Obrovský vtip, my jsme to celý brali jenom z fóru, je to z našeho prvního dne, co jsme to hráli a jo, byla to fakt hrozná sranda. Zkoušeli jsme teda jenom Battle Royale, Save the World vyzkoušíme třeba příště, uvidíme, jak se vám tohle z toho bude líbit, tenhle ten tip videa a když tak bychom to třeba zachovali, dávali jsme si takovýhle momentky prostě, kdy se co událo, třeba takovýho srandovního a takhle. Berte v potaz hlavně to, že jsou tam i zprostý slova, někde teda, ne úplně všude, ale jsou, protože natáčeli jsme to několik hodin v kuse a už jsme si potom prostě nedávali pozor a u té hry ani kolikrát si nejde dávat pozor na hubu. Je mi líto. Fajn ledičky. Ještě jednou, tímhletím videjkem vám chci strašně moc poděkovat a doufám, že se vám bude líbit. Užijte si to. Yes, to je správný týpek tohleto, nebo týpka. Popcornu. No, pojďte jedem. Jo, no, vy jste esa lidi, vy jste fakt esa, ty vole, yes. Co na mě vysu? Tady je nějaká raketová zbraň. Nějaký raketový silo, ty vole. Co jsem tu tady našel? Holy moly, tak mohu se tu podívat. A jdi to, prdele. Super labil. Já ho zabil krumpáči. Člověka? Jo. Dobrá. To není takovej krumpáč fight, ty vole. Prostě já tady dostávám samý shieldy a ani jednu zbraň. A další štít. Já se to seru. Yeah, pojď! Jak? Chytni mě! Jde to? A jedem! Yeah. Yeah. Já zkusím trsat! Nech to nevykotím! Počkej, jedem! Keby aspoň měříš! Ale aspoň stravné! Jdeme lidi! Já hodím tě z kopce? Ne! Ne, nepouštěj to! Ona mě narve do toho, ne ty vole. Počkej, jak se z toho dostanu? Nedostanu teď, když seš tam ty. Yeah. Ne, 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 ne! To bylo ale kopec, ty vole. Já
jdu pryč. Ještě zabiješ košíkem, ty vole. Pojď. Pojď. Umlátíme tě. Ty vole. Pojď ty zmetku. Pojď ty zmetku. To bylo dobré. To bavilo. Ona je smutná. A buď smutná. No, vidíš. A vidíš, už není smutná. A jedem, všichni. O, jsem ty. No vidíš, teď vypadáš jak já. Jsme si to vymenili. To ano. Lidi, až se mě někdo budete ptát, jak vypadám, koukněte na tohohle fešáka, jo? Hej, dělám si prdel, on je svalnatější. Trošku. Trošku víc. Je to neba. Já mám z toho pro větší smysl pro humor a trošku větší smysl pro humor. Padám. Sakra, já jsem omylem zmačknul space. Čo? Tak já padám někam. Omylem jsem zmačknul space, omlouvám se. To byl omyl. Vidím tě, dobré. To byl omyl. Já dělám kraviny a pak to takhle dopadá, vole. Letím tamhle k tomu, já nevím motelu. Čemu. Nevím, co to je. Nevím, co to je. Vypadá to, jak porlo rozpadlá barabiz, na kterou někdo rozkousal. Tohle, že je motel, no to je pěkný hnus. A co čekáš od motelu? V životě bych sem nešel. Haló, je tady někdo? Není. I služby jsou na hovno, vidíš to? Je to říkám, no. Služby na hovno. Tady je váš. Tak je čisto. No, je tu čisto, no. To máš pravdu. Tady je tak hrozně čisto. Vidíš, tady... No, pozri. No, uklid to, dělej, mazej. No, nevím, já na to. Tak si řekni. Teď bude 20 sekund, vyskočíme. A kam? Skáčem, nevím. Ty jsi hovado. Ty jsi mohl improvizovat, tak možná jen. Já jsem to zmačkl omylem. Já to neudělal naschvál. Jdeme do nekonečna ještě ďalej. A nebo taky půjdem do prdele ještě ďalej. La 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 Já jsem na stromě! Tak jo, slejzám. Ježiško. Jsme vlastně na... Já jsem nevěděl, že to jde. Jsi ty? Ne. A mlé modrá broka, vem si. Ber. Dobrý. La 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 la. Odveste mě, pane gondolier. Ty jsi tak hlučený. Ty máš co říkat. Ty tu zveš do hlavy celou dobu. Co to je? Ty? Tohle. Ježiško. No, já potřebuji sem. Tak pojď. No já jdu. Tady jsou samý náboje. Žádná zbraň. Jo, broka, konečně, aspoň něco. Myslím, že taktická. Jsou ještě náboje. To potřebuju. Co? Jakože vystačíš těmi, co máš. No samozřejmě. Jdu tak rychle dole, že vystačím. No, to je pravda.
Kde to to bucha? Já nevím, ale slyšel jsem tu někde piv. No, asi bychom mohli jít do Tomato. Do rajčátek. Jo. To kuk, kuk. No tak, neza... Oj, ticho, kamarád. Zabijem ho, to si píšel, zabijem, vole. Hlavně se nepohni, když resuješ, jo? Nezabijej ho, vole. Ber si lékárničku a zbraň. Já mám pistoli. A lékárničku, okay. Jo, jo, už si dávám. Já nemám jak se to dělá? Takhle, už to vím. Já taky ne. Já mám 20 něco nábojů. Pojď, já nemusíš. Já už jsem ready. Nebudem náboj, já mám dva. Aha, tamhle někdo běží. Kde je za šutrom? Jo. Tu není. Ale je. Nemám! Ah! Pojď! No pojď! Tady jsem! Na mě pojď! Tak. Za nami! Já jsem to nevěděl. Já jsem myslím, že s ním poblbneme. Nepěkný párek. No a já nejsem já. Radí. Můžu chodit celou dobu takhle, protože jsem zklamaný. Kuk! Ne, nestíhám už. Něco tam je. To nie jsem já, co robím? Já vím. Dětský hřiště. Jo. Já jdu na hřiště. Kým já doletím, tak se stihneš aj zahrát. OK, jdu se pohoupat. Jestli to bude. Já letím. Musím pohoupat. Já letím. OK, oh yes. Bylo tu něco? Leka, ty. Ta druhá blbost, co to je? To je úplně zbugovaný. Jsme v kruhu, to je pozitivní. Snipa. Super. Fialová, ty brďo. Co s ní budu dělat asi? Nevím, dáme ju někomu, když si půjdeme asi. Má to dlouhou hlavu, nechceš to zkusit? Ne. Co tu nacvičuješ, prosím si? No, obzerám. Aha, vypadá to jak Spartakiáda trošičku. No jas. Nedá se to zapálit? Ne, ježiš. Jak to po mně solí, ta svině? Počkej. Ne, nemám náboje. Jo, tak to zkoušej. Ne, já nemám matros! Utíkám do prdele.